Jsme u rotundy svatého Mikuláše v Těšíně. Jsme na vyhlídce. Co tu je vidět? Český Těšín, že? Tu je vidět celý Český Těšín, fajně, že? Do kolečka. Všecko, že? Pěkně. A jde tam vyjít nahoru, děci, vidíš to? Jde tam nahoru vyjít, že? Tam nahoru se padne na vyhlídku, co? Že? To je výška. Jdeme na Piastovskou věž. Tak běž, díky. Přidej tempo, jo? Přidej tempo. Nahoru. Lezeme, jo? Dobré, že? To je hlídka veliká, že? Tak, jdeme dál. To jsme tu šli, jak jsi měl asi, nevím, 3 roky možná? Jsem na Piastovské věži. To je dobrý výhled, ty jo. Tu vidíš. Děje se. To je fajně, co? Vlakové tu je dobře vidět. Bílá. Všecko skoro, že? Pať, jdeme dále. Co? Kročíme dále, co? Dnes je 16. dubna 2016 a právě jdeme po těšínských Benátkách. Tady potůček, je pěkný. Tady tekče voda, co? Jak tam je, vidíš to, mostek podloubí? To je zajímavé, co? Takové. Všecko. To je zajímavý barak, tady. Dívej se. Ještě voda. Dobrý průchod, co? Dobrý průchod. Jdeme dále? Tady byla prodejna nějakého nábytku, tady jsou schody. Jsme už ale šli vícekrát tady. Po těch schodách. Tady jsou těšínské Benátky, vidíš? Taky mostek. Tady bychom se mohli potvout. To je studně 3x3. Ano. A jdeme z jaké části Těšína? Jdeme z Těšínských Benátek. Ano, ano.
Není to moc hluboké. To není vůbec žádná hloubka, co? Tu je Volko, Leško, Češko. Tak co, tebe se tady líbí? Mhm. Přímo pohled ze studny. Městí v Těšíně u Kašny. To jo. České dráhy, co? Mí pěkně schátralé vlakové. To jsi ani nepro... O, tam. To jsou dobrá jízdenky, tyjo. Tyjo, taky humus tady. To je sila. Vlakač pěkně schatrali. To jsou ani nepravé jízdenky. To se ani, já nevím, jestli to pravají. To tu je schatrané, o. Jsem teda horší vlakové neviděl. No ale nikde, ani u nás, takže byl taky humus. A tady se nepravají jízdenky nikde. Se nepravají, tyjo. To je větší město Těšín a Peron, Tor. No to slavé, tak to jsem teda z toho překvapený. O. Jdeme domů. Z výletů. A výlet se ti líbil, že? Jo. Čeho? Jedeš autobusem Ostrava Úan pod Zelenou, že? Ano?